René Goscinny a Jean-Jacques Sempé, Malý Mikuláš. Čte Daniela Grulichová. Jsem nemocný. Ještě včera jsem se cítil úplně dobře. Důkazem toho je, že jsem snědl spoustu karamel, několik čokoládiček, koláče, smažené brambůrky a zmrzlinu. Ale v noci, sám nevím proč, se mi najednou udělalo strašně zle. Ráno přišel pan doktor. Když vstoupil do mého pokoje, dal jsem se do breku. Ale spíš ze zvyku, než pro něco jiného. Jelikož ho dobře znám, on je fakt prima. A kromě toho mám rád, když mi poslouchá na prsou, jak mi bije srdce, protože je úplně holohlavý a jeho pleš mi svítí přímo pod nosem a to je legrační. Doktor se u mne dlouho nezdržel. Poplácal mě po tváři a řekl mamince. Nechte ho, ať se postí a hlavně, ať zůstane v posteli a odpočine si. Maminka mi řekla. Slyšel jsi, co říkal pan doktor. Doufám, že budeš hodný a mimořádně poslušný. Odpověděl jsem jí, že může být klidná. To je totiž fakt. Já mám svoji maminku moc rád a vždycky ji poslouchám na slovo. Je to tak ostatně lepší, protože když ne, jsou z toho pokaždé maléry. Vzal jsem si knížku a začal jsem číst. Byla moc hezká, samé obrázky a vyprávělo se v ní o medvídkovi, jak se ztratil v lese, kde byli zrovna lovci na honu. Já mám radši příběhy o kovbojích, ale teta Pulcherie mi ke každým narozeninám dává knížky, kde se to hemží samými malými medvídky, zajíčky a kočičkami, zkrátka všemi možnými malými zvířátky. Teď je Pulcherie se to asi líbí. Zrovna jsem četl, jak se malého medvídka chystá sežrat vlk, když přišla do mého pokoje maminka a za ní Vendelín. Vendelín je můj kamarád. Je hrozně tlustý a od rána do večera se cpe. Podívej, Mikuláši, řekla maminka. Tvůj kamarád Vendelín tě přišel navštívit. Není to od něho pěkné? Ahoj, Vendelíne, řekl jsem. To je bezva, že jsi přišel. Maminka mě napomenula, že se nemá pořád říkat bezva a senza a fér a tak podobně, ale v tom si všimla, že Vendelín drží pod paží nějakou krabici. Co to neseš, Vendelíne? Zeptala se. Kočičí jazyčky, odpověděl Vendelín. Maminka mu řekla, že je to od něho moc hezké, ale že si nepřeje, aby mi dával čokoládu, jelikož musím držet dietu. Vendelín ujistil maminku, že ho ani nenapadlo dávat mi ty jazyčky, že si je přinesl pro sebe a jestli chci čokoládu, že si ji můžu koupit. A to je přece jasan. Maminka se na něho podívala trochu překvapeně, pak si vzdychla, řekla, že máme být hodní a odešla. Vendelín se posadil vedle mé postele, mlčky se na mne díval a jedl své kočičí jazyčky. Vendelíne, poprosil jsem ho. Nedal bys mi jeden? Copak nejsi nemocný? Odbil mě Vendelín. To od tebe není fér, řekl jsem mu. Vendelín mi řekl, že se nemá v jednom kuse říkat fér a podobně a strčil si do pusy dva jazyčky najednou. Tak jsme se začali prát. Maminka okamžitě přiběhla a vypadala naštvaně. Odtrhla nás od sebe, vyhubovala nám a řekla Vendelínovi, že má jít domů. Já jsem byl otrávený, že musí jít pryč, protože jsme se dobře bavili, ale cítil jsem, že bude líp, když se s maminkou nebudeme přijít, jelikož nevypadala, že by jí bylo do legrace. Vendelín mi stiskl ruku, řekl ahoj a šel. Mám Vendelína rád, je to bezva kamarád. Když se maminka podívala na mou postel, dala se do křiku. Je fakt, že jak jsme se prali, rozmačkali jsme s Vendelínem na posteli několik jazyčků a měl jsem je i na pyžamu a dokonce i ve vlasech. Maminka prohlásila, že jsem nesnesitelný, šla vyměnit povlečení a odvedla mě do koupelny, kde mě vydrhla houbou namočenou do kolínské vody a potom mi dala čisté pyžamo s modrými proužky. Pak mě uložila do postele a řekla, abych ji už nevytrhoval z práce. Dal jsem se znovu do čtení knihy o medvídkovi.
Zlý vlk nakonec medvídka nesežral, jelikož ho, tedy toho vlka, zastřelil lovec. Jenomže teď se malého medvídka zase chystal sežrat lev. A medvídek toho lva neviděl, jelikož právě jedl med. Když jsem to četl, dostával jsem z toho čím dál tím větší hlad. Chtěl jsem zavolat maminku, ale bál jsem se, aby mi nevynadala, když přece říkala, abych ji nevytrhoval z práce. A tak jsem vstal a šel jsem se podívat, jestli by se nenašlo něco na zob v ledničce. Byla tam fůra dobrých věcí. Maminka je výborná kuchařka. Vyndal jsem si kuřecí stehínko. Studené je moc dobré. Kus dortu se šláčkou a láhev mléka. Když jsem to všecko držel v rukou, ozval se za mnou výkřik. Mikuláši! Lekl jsem se a všecko jsem upustil na zem. Byla to maminka, která právě přišla do kuchyně a nečekala, že mě tam najde. Pro jistotu jsem se dal do breku, jelikož maminka vypadala velice rozlobeně. Maminka tedy už nic neřekla, ale odvedla mě do koupelny, vydrhla mě houbou namočenou do kolínské a vyměnila mi pyžamo. Jelikož to, co jsem měl na sobě, bylo upatlené od mléka a od šláčkového dortu. Dostal jsem červené kostičkované pyžamo a musel jsem si jít rychle lehnout, jelikož maminka šla umýt kuchyni. Když jsem se vrátil do postele, neměl jsem už chuť na knížku o medvídkovi, kterého chtěli všichni sežrat. Měl jsem toho medvídka až po krk, jelikož mě nutil k samým nepravostem. Ale protože mě nebavilo ležet jen tak v posteli a nic nedělat, rozhodl jsem se, že si budu kreslit. Šel jsem si najít něco na kreslení do tatínkova psacího stolu. Nechtěl jsem ničit krásný bílý dopisní papír, kde má tatínek v rohu zlatými písmeny vytištěné své jméno, jelikož to bych určitě dostal, a tak jsem si raději vzal stránky, které byly už po jedné straně popsané a zřejmě už nebyly k ničemu. A půjčil jsem si tatínkovo staré plnící pero, tomu už vůbec nic neuškodí. V blesku rychle jsem se vrátil do pokoje a vlezl jsem si do postele. Ke kreslení jsem si vybral samé senzační náměty. Válečné lodi střílející z děl na letadla, která explodují ve vzduchu, pevnosti stékané davy mužů, kterým zase jiné davy mužů házejí na hlavě všecko možné, aby jim ve vsteči zabránili. Protože jsem už dost dlouho nedělal žádný rámus, přišla se maminka podívat, co se děje. A znovu se dala do křiku. Musím přiznat, že tatínkovo pero pouští trochu ingoustu, protože taky tatínek nepoužívá. Při kreslení výbuchu je to ohromně výhodné, ale bohužel byl ingoust i jinde než na papíře. Na prostěradle, na dece, všude. Maminka se zlobila a taky se jí nelíbilo, že jsem použil ty popsané papíry. Jelikož se ukázalo, že to, co bylo napsáno na druhé straně výkresu, tatínek moc nutně potřebuje. Musela jsem vstát. Maminka znovu vyměnila povlečení, odvedla mě do koupelny, vydrbala mě pemzou a houbou namočenou do zbytku toho, co zůstalo v láhvi po kolínské, a dala mi tatínkovo starou košili místo pyžama, jelikož svoje pyžamo jsem už neměl ani jedno čisté. Večer mi přišel pan doktor přiložit ucho na prsa. Já jsem na něho vyplázl jazyk a on mě popleskal po tváři a řekl, že jsem vylečený a můžu vstát. Ale s těmi nemocemi máme u nás docela smůlu. Když pan doktor uviděl maminku, prohlásil, že vypadá špatně a že si musí lehnout do postele a držet dietu.